Velký český básník Josef Horá říká, že čeství je dialog jako život. Myšlenka české tolerance nás znovu přitahuje. Milníky na cestě k ní bylo mírové poselstvo Jiřího z Poděbrad, konfesijní mír a také česká konfese a Rudolfův majestát, který dal i podaným svobodu vyznání. Je pravda, že Evropa častokrát nebyla připravená na myšlenky, které prosazovali naši předkové. Nerozuměla jim a nepřijímala je. Ale mravní opravdovost a rozhořčené boje za tyto myšlenky by nás měly vést ke snaze chápat ideály a myšlenky toho druhého a naslouchat jim. Evropský parlament je půdou, kde se připravuje taková Evropská unie. Evropská unie tolerance a porozumění. Posledních 5 let jsem pracoval v Evropském parlamentu jako první místopředseda výboru pro průmysl, výzkum a energetiku. A věci, které jsem tam řešil, mne velice bavily a zajímaly. Dostupná energie pro všechny, za rozumné ceny, peníze na vědu a výzkum a také pro malé a střední podniky, které jsou páteří naší ekonomiky. Mikroúvěry pro tyto podniky a rovněž telekomunikační balíček, v jehož rámci se podařilo prosadit levnější volání ze zahraničí. Jsem přesvědčený, že to vše se mohlo dělat jenom s vaší podporou. A s vaší podporou bych také rád v této práci pokračoval i v dalším období. Po celou historii se Evropané dívali na svět přes různé barvy. Nejčastěji však přes dým palných zbraní a válečných požárů. Přes veškerou svoji zkušenost se pořád pokoušíme dívat na svět barvami svých ideálů. Tohleto je prý barva prosperity a svobody. Svět domnělé jistoty, údajný svět čisté přírody či lásky a přátelství. Sám jsem měl mimořádnou šanci vidět, že svět je mnohem pestrobarevnější, než nám ho může ukázat tato dětská hračka, které říkáme krasohled. Člověk má vidět věci, jaké jsou. V celé Evropě jsou na jedné straně lidé poctiví, slušní a pracovití. A takovým bych byl rád na blízku a jejich zájmy i nadále v Evropském parlamentu obhajoval. A pak jsou zde i jiní, kteří si splitli podnikání s drancováním. Proti takovým je třeba náš svět bránit. I to je politika KSČM v Evropské unii.